jaký máte talent? Zpívám. Jak zpíváte? Tak já normálně. Já bych řekla, že zpívám dobře. Normálně? Nebo? Já si myslím, že dobře, ale potom se to nechat posoudit, že? No jo, ale vy to chcete vyhrát. Je pravda, že to je jakože velká konkurence. No měla jsem velký sen, že bych se ráda zaspívala s Chesterem z Linkin Park, protože to byl takový můj idol, což už se mi asi jako nesplní. Tak se na to pojďme podívat. Tak jo. Luže, krásně mluví česky. Že jo? Dobrý večer. Jak se jmenujete? Jmenuji se Mirka Rýznarová. Co je váš sen? Živit se zpěvem, hraním. Jo, a už jste někde hrála v divadle? Na základce. Takový, když se hrajou na Vánoce ty tři pastýři vždycky. Ne, já jsem byla Ježibaba. Ježibaba. To je vaše jediná zkušenost s divadlem? Taková ta, co se nejvíc zarila do paměti. Co budete zpívat? Linkin Park Numb. Tak se budeme těšit. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of making your soul. První křížek. Hey, Jaro to nevydržel. Every step that I take is another mistake. Martička to taky vzdala. A Jakub se na to taky vysrankal. I become so numb, I can feel you dance. To je ako to, čo sa deje furt a stále, že ľudia chodia na Mount Everest bez prípravy a potom tam skapú. Toto sa udialo aj vám. Drahá Miroslava, berte to pomaličky, toto bol Mount Everest a naozaj ste sa z toho základného tábora ďaleko nedostali. Akože to nebolo vôbec zlé. Zrejme to nebylo ani hodne...